Vítejte. Existuje věc, která rozděluje tzv. Hledače příležitostí od strategických podnikatelů. Ta věc vám může změnit život. Jsem David Kirš, autor Email Academy a mou profesí je email marketing a poslední roky pomáhám podnikatelům, jak e-mailem neobtěžovat, ale naopak více prodávat. To tajemství je skryto v 10 dovednostech strategického podnikatele. 10 dovednostech, které mohou změnit to, jak teď pracujete a děláte marketing na internetu. Vstupte dnes zdarma do tréninku, který jsem připravil. Vložte vaše jméno a e-mail do formuláře vpravo a vstupte. Naučíte se techniky, které 9 z 10 firem u nás tragicky chybí. Těším se na vás při tréninku. Do té doby se mějte fajn a zjednodušte si život využitím e-mailu a internetu.